Ta premisa je úplně jednoduchá. Jste vocas, který vypadá jak mladý Putin. A jste samozřejmě v kotlíku, kde on je zašprajsnutý nohama nebo pérem celou zasranou hru. Není možný se z něj dostat, nedává to smysl a má tohle to super magický kladivo. Tahle hra vás mrdá do prdele tak dlouho, dokud se vám to nelíbí. Jestli se teď odpálíš... Hello darkness, my old friend. Uf, sorry about that. Dobrý, nejsme úplně dole. Určitě. Co nejblíž, jinak nedoskočím tu vyjebanou ša... Říkal jsem co nejblíž, ne že z něj... Ty vole, střelil jsem tam to kladivo, jak kdybych zrovna měl do píči trefit velrybu harpunou. What? Dobrý, já ho potřebuju, kde je ta hudba? Tak. O ano, to je song. Jsem zenový mistr, jsem v klidu. Nenasere mě žádná taková lepíčovina za pár éček. 12 seconds later. A tohle nevypadá moc dobře. Kurva! Já jsem udělal úplně zásadní chybu. Jedna, dva, je... Čurák! Tak pomeranči, vypadni. Chci říct, ty máš vypadnout, ne já, vole. Počkat, počkat. Tak a teď, klíč k téhle části je úplně jednoduchý. Nedopadněte jako ten pomeranč, ale... Dobrý, je to těžký jako čurák, musel jsem spadnout, abych potvrdil, že to je pravda, jo? Já na tohle nemám, jsou nějaký hranice, kdy už si prostě řeknu, OK, tohle je ztráta mýho skurvenýho času. Ale tohle to rozhodně není ta, tohle ještě není ta hranice, tohle je v pohodě, tohle je getting over it. Možná se vyhoupnu třeba do takovýhle vejšky, nebo se vyhoupnu, o můj bože, to nemůže být pravda. Ne, já nejsem dostatečně vysoko, to snad není, ne. Ne. Já jsem tuhle epizodu natáčel hodinu, 40 dní a 40 nocí jsem bděl nad touhle vypíčenou hrou. Šel jsem skrz poušť, jak Ježíš, čekal jsem 3 dny na to, až znovu povstanu. A ono stačí. Já jsem teď tak kurevsky nasranej na sebe, jednoho člověka, který sleduje tohleto video, sám na sebe, na svoji kofeinovou závislost. Tenhle moment je dost možná skoro stejně dobrý, jako moje první kuřba. Jo, to péro bylo dobrý. Jenom potřebuji ten správný úhel. Jo, ohledně toho správného úhle. I saw the lack of many a thing I saw. Benete, drž hubu. Vidíte, dává mi palec nahoru.
dává mi ten zasranej palec nahoru, který vy dáte pod tohle to video. 7000 palců nahoru za tenhle výkon. Já si myslím, že to je celkem OK. Kdyby vám náhodou přišlo, že na pozadí téhle epizody slyšíte nějaký sadistický smích, tak to rozhodně není kvůli tomu, že by tady vedle mě teďko seděl Radovan a chtěl se podívat na tohle utrpení. Teď to přijde. Tak jednoduchý a já se s tím mrdám celou dobu, jak vypatlaný kokot, protože prostě nedokážu udělat správný zhoupnutí. Musíte táhnout, připravte si podložku, zapněte pořádnou citlivost a vylezte tuhle kurvu bez toho, abyste slítnuli jolu. Jdeme na to. Yes! A poslední přítah v téhle hře. Oh, sladké vítězství, už cítím, jak mě to povznáší, ta atmosféra. Kurva, jsem se tam zase zasekl do píči, jestli mě to teďka odpálí dolů. O! Oh. Tak. Dámy a pánové, je mi tou největší ctí ukončit tuhle sérii, protože můžu říct, že Getting Over It bylo úspěšný. Dostali jsme se přesto. Got over it. Haleluja! Moment, ještě není ale finále, hej? Ještě furt můžu slítnout. Tak. Dedicate this game to you. The one who came this far. I give it to you with all my love. A jsme tam. Je to doma. Getting over it. S Bennettem Foddym. Jenom ti, kteří vylezli nahoru, jsou vítáni. Je vám jasný, že tohle vám nemůžu ukázat, že jo? Jen si to kupte a vylezte si to sami vykundy. No, God, please, no! No! No!